Každý z nás je svobodná lidská bytost a my jako svobodná lidská bytost máme nekonečně mnoho možností, jak se rozhodovat. My se v podstatě každou chvíli se rozhodujeme. Vy jste se rozhodli, že zapnete tento videoklip a na to se podíváte. Je to otázka, je to v podstatě rozhodnutí svobodné vůle. Co bych doporučil vám všem? Doporučil bych vám to, co jsem já udělal v životě, a doporučuji vždycky svýma nejbližšíma i našim absolventům. Udělejte několik klíčových rozhodnutí ve svém životě. První klíčové rozhodnutí je, převzal jsem kompletní zodpovědnost za svůj život. Na nikoho a na nic se nestěžuji. Zapamatujte si, že na této planetě většina, a to je takzvaný průměr, to je nějaký 80% populace, se snaží všem, jak se říká, vnutit ten postoj životní, a to je, já nejsem zodpovědný za svůj život, ale za můj život může pan premiér, počasí, hospodářská situace, moje tchýně a tak dále. Ve všech zemích světa se lidé víceméně stěžují na ty elementární faktory, o kterých jsem teď mluvil. Moudrý člověk přebírá zodpovědnost za svůj život, je to otázka jedné vteřiny, udělat rozhodnutí, a já doporučuji, abyste to udělali nyní. Převzal jsem zodpovědnost, nebo převzala jsem zodpovědnost za svůj život, kompletní zodpovědnost, na nikoho a na nic se nestěžuji. To stěžování bude pro vás barometr, ukazatel, jestli jste skutečně převzali zodpovědnost za svůj život. Uplyne půl roku a vy se zeptejte vaše nejbližší, stěžoval jsem se na někoho nebo na něco? Pokud ano, tak ještě jsem nepřevzal kompletní zodpovědnost za svůj život. Kdo převzal zodpovědnost za svůj život, může vytvořit cokoliv, může materializovat jakýkoliv cíl, může splnit jakýkoliv sen. Kdo nepřevzal zodpovědnost za svůj život, jemu se život děje. Jeho život je následek různých vnějších okolností a vnějších vlivů a faktorů. Dám vám příklad poslední. Martina Sábliková se vrátila z Vancouveru, byla tam olympiáda, výjimečně úspěšná, fantastický úspěch, 2 zlaté medaily, 1 bronzová. Co bych já doporučil pro ozdravení tady naše populace celé v České republice? Bylo by mnohem lepší, je to skvělý, gratulovat Martině, přivítat ji na letišti, mluvit o ní, mluvit, jak je možné dosáhnout mistrovství v takových podmínkách, kde nemáme ani jednu halu na bruslení a tak dále. Ale já bych na místě Martiny a Petra Novákové trenéra se postavil před lidi a řekl bych, milí občané, my jsme dosáhli tohleto, protože jsme respektovali nějaké hluboké životní principy. Zadali jsme si jasné cíle, kde budeme za 10 let, když jsme začínali, že chceme vyhrát olympiádu, neustále jsme se zlepšovali, byli jsme jednotní jako tým. I tady s naším panem doktorem, i s fyzioterapeutem, všichni dohromady byli jsme jednotní jako tým a neustále jsme se zlepšovali. A řekli jsme neustále, jak můžeme dneska být lepší, než jsme byli včera. Tyto principy jsou principy šampiona, tak se člověk stává šampionem. Respektujte tyto principy, převedte do své praxe životní a dělejte to i v svém životě. Vy jako student, vy jako podnikatel, vy jako hospodyně. Je to jedno, v jaké oblasti života vy fungujete. Tyto principy fungují u každého. My nepotřebujeme vaši zbožňování, my nepotřebujeme dneska, abyste vy tady na nás křičeli a žádali naše autografy, my jsme za to vděční, ale my bychom byli velice rádi, když byste se vy také stali šampionem ve svém životě, protože ty principy, jak se stát šampionem, jsou stejný. Jo? Ale co jsme prvního udělali? Převzali jsme zodpovědnost za svůj život. My jsme se nestěžovali, že nemáme halu na trénink, my jsme se nestěžovali, že nemáme peníze, my jsme se nestěžovali na nic. My jsme si jasně vytyčili cíl, na tom jsme pracovali, ano, a neustále jsme se zlepšovali. Ale přitom jsme měli jednotu našeho týmu a všichni jsme měli jednotný záměr. Myslím, že by tohleto pomohlo tady českému lidu mnohem víc než samotné zbožňování. Jo? Martin je jako polobojní a bylo by to pro všichni výrazný posun dopředu. Malý postřeh z mé strany. Velice vám děkuji za to, že jste to poslechli. Toto je postřeh z naší strany, ze strany mentální ekologie. Co bychom jí doporučili? Děkuji.